Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí, zase tady náš pořad, s vámi, o vás a o všem, co se událo za minulý týden. Musím vám říct, že já se těším, až některé pondělí řeknu, ono se nic špatného nestalo. Všechno běží tak, jak má, lidi jsou spokojení, bohužel se to nestává a já už se. Domnívám, že se to hodně dlouho nestane. Dnes nám začal opět další vězeňský systém. A ten vězeňský systém, který nám vymyslela vláda, tak mě naprosto přesně připomíná to, co udělali nacisti po Haydrichádě. Taky takhle zavřeli celý stát, tehdy celý protektorát. Jenom jedna, jeden rozdíl tady je. Dřív, kdo byl po šesté nebo sedmé hodině večer venku, tak byl zastřelen. Dneska je pokutován po 2. hodině večer. Ale co je nejhorší, že oni zavírají lidi doma na celý měsíc, v podstatě říkají tři neděle, ale do 28. března, tak já teda neumím počítat, jestliže tři neděle je 21 dní, tak od prvního třetí by to mělo být do 22. by to měli uvolnit. A to není všechno. Pan Hamáček už vyhrožuje, že pokud se to nezlepší, a ono se to nezlepší, vážení, takže zničí Velikonoce. No samozřejmě, Velikonoce zničili už v loni. Zatímco všude v Evropě byly zakázány křesťanské mše, aby se křesťané mohli o Velikonocích, což je v podstatě nejvýznamnější svátek křesťanský, protože to je z mrtvých vstání Ježíše Krista, tak to nesměli. Ale mešity byly otevřené. Přesně v ten den, co nesměly být otevřený křesťanský chrámy, tak v loni byly otevřené mešity. No tak kde to jsme? Letos to vyhrožují zase. Co dělají s tímto opatřeními? Jak se sem dostávají ty mutace? Britská, Brigita, brazilská, jihoafrická. Jak se sem dostávají? Oni sem přilétnou na křídlech andělích? Nebo jak se sem dostává ten typ tohoto viru? Musí to někdo přivíst. A zatímco na jaře, jako první věc, se uzavřely hranice a dokonce i pro pendlery, což ohromně naštvaro Uršul von der Leyen a paní Merklovou, no by ne, vždyť celé přihraniční oblasti Německa jsou závislé na českých pendlerech, především co se týče zdravotníků. A najednou oni na jaře nemohli. Ale ono se to ztratilo. A lidi to dodržovali. Lidi si žili, šili roušky. Dokonce dodržovali ty nařízení o tom, že důchodci smějí chodit nakupovat od 8 do 10, tak on ten byl bordel taky, co se budeme povídat. Tahle naše vláda, to je, to, to, to je banda diletantů. Pamatujete, jak oni říkali, že nejdřív musí od sedmi, potom od 8, bylo to každý den jinak. No, nakonec, nakonec to ustálili od 8 do 10 a my teda jako důchodci jsme to dodržovali, že jsme do, těch, do, toho obchodu jeli jednou za deset dní a vždycky v ten určený čas. Jenomže když jsem se tam koukal, tak jsem tam zažil i to, že tam přišel mladý asi 20 letý kluk. Bylo to okolo 9. hodiny. A ten člen ty ochranky, co tam byl v tom supermarketu, co tam celkem pochopitelně nechtěl pustit. A navíc ten kluk neměl žádnou roušku. Tehdy jsme to šili sami doma, pamatujete? Na dostal vynadáno od zástupky vedoucího toho supermarketu, co si to dovoluje, že odrazuje zákazníka, že ten, kdyby takhle se choval, takže by ten supermarket snad zkrachoval. Zkrátka ten kluk si potom vytáhl něco na nos a šel si tam nakupovat. A tady jsme u toho. Jestliže tam byl člen té ochranky, a přesně dodržoval znění nařízení vlády, tak dostal od vedoucího vynadáno, nebo od zástupkyně vedoucího. Taková paní, která se mi odhadoval, že byla nejvíce ohrožená, protože oni, ty tlustí lidé, jsou více ohroženi, než ty netlustí. No a co udělal potom ten člen ty ochranky? No vykašlal se na to a nechal tam jít kohokoliv. A to je jeden z problémů českého národa. Zatímco disciplinovaný národ, když už teda jsou nepříjemné nařízení, tak se je snaží dodržovat, aby ta nepříjemná nařízení trvala co nej, nejkratší dobu a mohli zase žít normálně. Když to Češi se snaží to očůrat, aby byl slušný a nedodržují to. Jsou tady lidé, kteří protestují proti těm rouškám. Já proti ním neprotestuju. Já vím, že ty roušky a dneska ani ty respirátory. Mimochodem, v těch respirátorech se mi dýchá daleko hůř než v těch rouškách, ty byly propustnější. Nicméně je to symbol boje proti tomu koronaviru. A já naprosto nesouhlasím a odmítám odpírače toho COVID-19. Kteří tvrdí, že to je chřipečka. To tvrdí jenom ten, kdo ten koronavirus ne neměl, anebo když ho měl, tak už měl léky. V době, kdy to postihlo nás, tak se teprve rozjížděla kampaň na polský lék izoprinosin. Oni potom prodávají ten neosinforte, a teprve dnes se začíná třeba v nemocnici u svaté Anny v Brně používat u těch nemocných lék im, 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 Ivermectin, strašným názvím těch léků, Ivermectin. Je to původně lék pro koně nějaký, ale funguje to. A tady jsme u toho problému. Já naprosto nesouhlasím s tím, že nás zavřeli takovým nesmyslným způsobem a nezavřeli hranice. Protože ty lidé, kteří cestují, tak to sem přinášejí. Určitě si pamatujete na jaře, jak řvali naši celebrity umělecké, že nemají na chleba, že, že, že nesmějí vystupovat, že nemají peníze, že, že snad umřou hlady. Sakra, podívejte se teď v zimě, kolik z nich bylo v Zanzibaru, na Sejšelích, kolik z nich bylo v Keni, kolik z nich bylo všude v tam, kde je dneska teplo. A tam, kde řádí ten jihoafrický a brazilský typ věru. Strašná spousta jich tam je. Dokonce manželka pana premiéra byla v Dubaji. Já jsem se potom dověděl, stejně asi jako vy všichni, že to bylo proto, že vyhrožovali mu, že mu vystřílej rodinu a já nevím, co ještě. On se okamžitě přidal Hamajda a Al Alhamajda s tím, že on mu vyhrožují taky lidi smrti a takovýhle věci. Mě vyhrožovali smrti několikrát a nikoho jsem neposílal do dubu. Za prvé na to nemám a za druhý takovýhle vyhrožování většinou jsou jenom autory toho vyhrožování, jsou nemocní lidé, kteří se k ničemu stejně neodhodlají. Takže káží vodu, píjí víno. Proč teď? Když tak nesmyslně drží lidi doma. Já jsem si přečetl, že v nějaké malé obci jmenuje se to Závist. Takže ta obec má 0,44 hektarů rozlohu, že je tam pár lidí. A na procházku, podle toho nařízení vlády pana Hamajdy, smí lidé chodit pouze v katastru své obce. A tak zatímco Praha, Brno, Ostrava, Olomouc, Kladno, Hradec Králové, všechny velké města jsou rozloženy na několika desítek, možná stovkách hektarů. Tak tady ti lidé za šest minut přejdou z jednoho konce obce na druhý, od cedule k ceduli. Je to v údolí, jsou tam lesy, louky, ale ty jsou po obou stranách na jiných okresech. Na jedné straně jeden, na druhé straně druhý. A oni tam nesmějí. Četl jsem tam vyjádření mladé maminky, která říká, že když přejde celou vesnici za těch 6-7 minut s kočárkem, tak to dítě ani neusne. Tak mi řekněte, proč jsou taková nesmyslná opatření držet je v ranicích obce. Totež nakupování. Je spousta obcí, kde dříve měly ty jednoty, ta byla v každé obci, a ti lidé si tam mohli nakoupit. Dneska je spousta obcí, kde není jediný krám, není jediná hospoda. Všechno je to stažené do těch supermarketů, hypermarketů, megamarketů, já nevím do čeho všeho. A já jsem dneska četl vyjádření policie, že spoustu lidí otočila, když jeli nakupovat. Tak ať mi tedy pan Babiš nebo pan Hamáček anebo policejní prezident vysvětlí, jak to mají ti lidé dělat, když v té obci nemají krám. Ano, oni si prý můžou jezdit v rámci okresu. Ale teď si vemte, že bydlíte na kraji okresu, dejme tomu Praha Východ, a tam nejbližší, nejbližší obchod je třeba 20 kilometrů, protože ten okres je poměrně rozsáhlý. Ale na druhém okresu je ten krám, kde je to jen 3 km a nesmí tam zajet. Ty lidi tam nesmějí zajet. Nebo jsou případy, a to je velký problém, že je spousta partnerských dvojic, většinou starších lidí, kteří žijí střídavě na obou adresách. Zkrátka jsou dva lidé, starší lidé, kteří už se nehrnou do toho, aby se znova ženili a vdávali a platili státu peníze neskutečné za ty, za ty svatby, protože ty jsou drahý. A tak si nechává každý svůj byt a střídají je, aby mohli být spolu. A teď si musí jeden z nich rozhodnout, u koho bude. Buď budou žít sami, což se jim nechce, a se musí rozhodnout, že bude jeden bydlet u toho druhého. A teď přijde problém. Ten, který bydlí u té partnerky, partnera, tak samozřejmě je hlášen někde jinde a je tam hlášený u lékaře, u zubaře. A když jsou to starší lidi, potřebují léky. Řeknete si: Můžou ty léky si nechat poslat eh, tou, přes tou elektronickou, dnes, mm, tou, tím receptem elektronickým. Ale oni to všechny lékárny neberou. A nebo chodí na kontroly, protože jsou starší lidé, kteří musí chodit na kontroly. Například cukrovkáři, velice ohrožená skupina. Ta musí chodit každý měsíc nebo každý půl druhého měsíce na kontrolu, aby ten, ta hladina cukru je nezabila. A oni nemohou. I když se říká, že k lékaři musíte. No samozřejmě, ta, teď si vemte příklad a ten se stal. Paní jela do jiného okresu k lékaři, protože to byl tenhle ten případ, důchodkyně, ve svém bytě měla, byl to psaný byt na ní, aby o něj nepřišla a bydlela tam dcera s rodinou. Byl to malý byt. A ona přijela k tomu lékaři, ty policajti ji pustili. A to je prvního, prosím. První den od půlnoci to platí. Šla na tu kontrolu, oni tam vzali tu krev, kontrolu už dostala nějaké léky, sedla do toho auta a jela zpátky a eihle. Policajti ji nepustili. Máte bydliště tady, tak tady buďte. Tam řekla, že nemá kde bydlet, že tam bydlí dcera s rodinou. A ona, že jim ten byt nechala a odstěhovala se k příteli, a ten byt si nechala napsaný na sebe, aby o něj náhodou nepřišla. Kdyby se něco v té rodině stalo, ty policajti to nezajímalo. Oni ji nepustili zpátky, takže ona bude muset teď bydlet s tou. Dcerou v tom malém bytě 1 plus 1 se dvěma dětmi. Bude to ponorka jako kráva. A řekněte mi důvod, jenom ten policajt to měl nařízený. Oni nemají v hlavě mozek. Oni mají v hlavě jenom rozkazy. Vláda nemá v hlavách mozek. Ona nemohla říct si v takovýchto případech, aby postupovali ty policajti normálně lidsky? Ne. A další a další případy jsou. Další případ vám můžu říct, co jsem se dočetl. Boleli zuby jednoho pána. Ten samý případ. A protože bydlel u přítelkyně a nesehnal tam, on by se tam bydlel i přihlásil, ale nesehnal tam zubaře, nik, žádný zubař v tom místě bydliště nebo v okolo ho nechtěl přijmout, protože byli preplný a nechtěl ho přijmout ani lékař, protože měli naplněnou kapacitu. A protože potřebuje to ošetření a každýho z nás někdy boleli zuby a víme, jak to je, jaká to je bolest, takže se vydal tomu zubaři s tím, že má ohromné bolesti. A taky ho nepustili zpátky. A ten člověk tam má v tom bytě cizí lidi, protože si musí k nízkému důchodu přivydělávat tím pronajímáním, když bydlí u přítelkyně. Já nevím, v jakém případě, nebo co by se s tím letím mělo dělat, ale je to nesmyslnost. Je to nesmyslnost. Pokud by ten člověk prokázal, že jede k tomu lékaři, prokáže to tak, že veme telefon a zavolá, ten, ten lékař zubař zavolá, ano, tohoto člověka já tady máme vidovaného, tak ty policajty by ho měli pustit. A měli by ho pustit taky zpátky, jenomže to se neděje. A další problém. Všichni, kdo podniká, podnikají, tak vědí, že sehnat dobrého účetního je nadlidská práce. A většinou se stává to, že ti účetní nejsou v místě bydliště. Takže si odvezli v lednu v únoru začátkem ty všechny podklady těm účetním. Do konce března by se mělo podat to účetní, to daňové prohlášení. Ale jak to mají udělat ti podnikatelé, kteří přežívají to zavření, roční zavření Česka? Jak to mají udělat? Jak se mají dostat k těm účetním? Elektronicky to všechno nejde, že prý máme elektronické daňové přiznání. Zkuste to někdy. My jsme to zkoušeli v loni jako spolek a stejně tam se Sonja musela zajet. A museli jsme to dát na papír. Takže to jsou všechno problémy, které v podstatě Ničí lidem život. Lidem, kteří by jinak byli zodpovědní a chovají se zodpovědně. A jenom to, že nesmyslně, naprosto nesmyslně, se takovýmto způsobem uzavřelo Česko a hranice se nezavřely. Penleř jezdí, cizinci k nám mohou, tak jak to bude vypadat? Já jsem osobně přesvědčen, že tato vláda, má na svědomí tisíce životů. Měla by být trestána nebo souzena za to, že za rok, co tady máme, nebo rok a, a víc, protože ten, ten virus se tady objevil na podzim v loňském roce, tak na podzim předloňského roku, abych to řekl přesně, tak za celou tu dobu není schopna zajistit pro ten nemocné COVID-19, Odpovídající léky, aby ti lidé nemuseli umírat. Já jsem slyšel vyjádření, nebo četl vyjádření primáře v Brněnské nemocnici, a buď mu dána chvála, který řekl, že si zajistil ten Iver ivermektin a dává to ten, myslím, že z Rakouska a dává to těm i starým lidem, kteří mají ten COVID-19 a jsou na té jípce, tak jim to dává. Tam jim neumřel nikdo. Všichni se z toho vyléčili, mají teda ještě nějaké problémy, které každý, kdo to přežil, prožil nebo přežil ten COVID, tak ví, že to trvá dlouho, než se to tělo z toho úplně zbaví. Ale jsou živí, a ve vrchla nechali vymřít polovinu osazenstva domova důchodců. Mě by zajímalo, jestli tam někdy někdo někomu podal nějaký lék. No, nepodal. Protože tady je spousta lékařů, a taky jsem četl vyjáření nějakého lékaře, který řekl, že by si nedovolil podat pacientovi lék, který není odsouhlasený, protože neví, co by to s ním udělalo. Víte, já jsem. Já se zabývám otázkami válek a čet, četl jsem případ, nejeden případ, ale k, četl jsem případ polní nemocnice za druhé světové války. A tam ti doktory kašlali na hygienu a ten šéf, lékař, ten velitel té polní nemocnice říkal, tady jde o, o minuty o záchranu lidských životů. A na nějakou hygienu nemáme čas. Přesně tak. Jestliže tady jde o život u těch starších lidí, kteří jsou na těch chybkách, tak já osobně bych se vykašal na nějaké debilní předpisy Evropské unie a podával bych jim léky, o kterých se ví, že pomáhají. Jakmile se projeví první příznaky, nasadit izopinosin nebo forte. a jestliže se tam ten člověk dostane už v tom rozeběhnuté fázi toho covidu, tak nasadit ten Ivermektin. Ivermectin. Neděje se to. Ale někde jo. Je to podle, podle svědomí toho, kterého lékaře. Jestli ten lékař je si pamětliv hypokratový hipo, přísahy a chová se podle ní bez ohledu na předpisy a zachraňuje lidi, a nebo to není lékař, je to byrokrat, který se řídí pouze předpisy a klidně nechá umřít polovinu osazenstva domova důchodců. Jestliže se tady řve o tom, že musí být národ provakcinován a že teď nemáme dostatek vakcin, já o tom vím, že třeba v motorské nemocnici od přímo od člověka, který tam byl, byl tam kvůli něčemu jinému, ještě před tím, před tím vězením domácím, který nám tady nadirigovali tak tam byl na kontrole a on mu vůbec nebyl do toho zařazen do toho seznamu těch lidí, kteří by měli být očkovaný přednostně. A oni mu nabízeli, jestli nechce Pfizera. A on říkal, no Ježíš Maria, to je jenom pro lidi 70 plus a mě tolik není. Víte, řekli mu, my tady máme přes tisíc dávek, který musí být 70 stupňů studený a my je nemáme komu píchat, protože lidi nám nechodějí. Oni to totiž nechtějí. A když to takhle nabízíme komukoliv, a když to nevyužijeme, tak to budeme muset zlikvidovat. To je druhá stránka věci. Teď jsem se dozvěděl, že Babiš i Zeman tlačí na Sukl a na hlavní hygieničku, aby udělali výjimku pro čínskou vakcínu a e, Sputnik V. Protože to je úplně na jiné bázi, než, než, je ten, než je ten Pfizer, který je na té bázi, anebo Moderna, to je na té bázi té ribonukleové kyseliny a messenger nosič, Proto je tam to MNR, mRNA. A lidé se toho oprávněně bojí, abych se s tím taky nenechal očkovat. Protože už dneska jsem četl, že je tady Minimálně tisíc oznámených případů o velmi vážném stavu na stalém po očkování, prvním i druhém, například krampol, Jiří Krampol po druhém očkování skončil na Jipce, na kyslíku a ve vážném stavu. Už je tady pop popsáno, popsáno poměrně dost lidí, kteří po na, na, jako následek toho očkování zemřeli. Zabývá se s tím právě ten Sucra a tohle to. Ale oni, protože jim to zakázala Lejnová a Merklová, tak oni nechtějí povolit dát výjimku Sputniku. Ale tu výjimku dali Pfizeru moderně. A stejně tak nechtějí teďka odmítají AstraZeneku. A proč? Z, nejzačát, ze začátku ji prosazovali. No protože AstraZeneca začala spolupracovat s Putnikem. A to se jim nelíbí. A tak, nech, tak nechávají lidi očkovat tím svinstvem, tím Pfizerem nebo Modernou a Sputnik sem nechtějí pustit. Nebo tu čínskou vakcínu. Já jsem se dneska dočetl, že Viktor Orbán odmítal se nechat očkovat tou, tím Pfizerem, ale že teď tam objednal a došla mu tam zaprvé Sputnik, a za druhý ta čínská vakcína, která má být ještě lepší než ten sputnik, Antou tou se nechal o očkovat. A jestliže ten Pfizer je svinstvo, tak proč poslanci neodsouhlasili návrh Karly Maříkové se SPD, aby ti, kteří odmítnou z jakýhokoliv důvodu očkování proti koronaviru, proti covidu, tak aby nebyli v žádném případě jakýmkoliv způsobem diskriminováni a sankcionováni. No piráti byli tehdy pro až na toho jednoho, ale ten to dostal rozkazem. Oni to měli moc dobře spočítaný a nechtěli, aby to prošlo, protože vědí a věděli, že ti lidé, kteří se nenechají očkovat, takže diskriminování budou jako rom. A už tady máme první, první vášťovky. Nebude se smět nevočkovaný člověk chodit. Nemusel nikdy mít koronavirus. Mohl mít negativní testy. Nebude mít covid pas, nebude vočkovaný a nebude smět jít do divadla, nebude smět lítat některýma společnostma, nebude smět chodit na fotbaly. Za chvíli nám opravdu našijou žluté Cčko abych se nedotkl židů. Takže nám našijou C, jakože jsme covidáci, my, který se odmítáme očkovat. Takže to, co s námi teď dělají, já prosím vás nespochybňuju nebezpečí covidu. Je to strašlivá nemoc. Každý, kdo to prožil a měl těžký průběh, tak mi dá zapravdu, Já se obávám a proto taky dělám opatření, abych ten jiný typ virů nedostal, protože jsem četl zase, že se ta, ta imunita proti tomu jednomu koronaviru je dlouhodobější, že to není pravda, že není dlouhodobá. Takže jenom, že oni tady jsou ty viry už třetí, čtvrtý, pátý typ a já z toho mám velkou hrůzu, protože jsem si zažil svý a taky jsem říkal, že pokud bych mohl dostat o očkovat se sputnikem, takže se o očkovat sputnikem nechám. Ale v žádném případě se nenechám očkovat Pfizerem a Modernou, protože tomu nevěřím zkrátka. A věřím tomu, že to je něco, co škodí. Proč jinak by si ta firma zaře, zajistila, že nenese žádnou odpovědnost? Protože tomu nevěří ani samotní ti, co to vyrábějí. Takže takhle. A další věc. To, co jste nás tady udělali, tak to je likvidace, likvidace střední třídy. Úmyslná, naplánovaná likvidace střední třídy. Nejvíc globalistům vadí, a Merklové a Lejnové a Rothschildům a Gatesovi, vadí střední třída a především živnostníci a, a drobní podnikatelé. Protože ti totiž nastát kašlou. Oni se uživějí sami. Když je šikovný takový řemesník, tak se má dobře. A je to úplně jedno, jestli dělá komíníka nebo autoopraváře. Jestli je šikovný, tak se má dobře. Musí pracovat. A oni pracují hodně, nebo pracovali. A to jim vadilo. Protože oni potřebují otroky, oni nepotřebují svobodné lidi, kteří se dokáží postarat sami o sebe. Proto zavírají ty malé podniky a nechávají hypermarkety, které jsou mnohem více nebezpečný, co se týče šíření koronaviru, než ty malé prodejny. To je plánovaný záměr zničení střední třídy, aby se dostali na úrovně žadatelů vodávky. A druhý krok bude následovat, že oni začnou říkat, vidíte, musí se zavíst nepodmíněný příjem. Ten nepodmíněný příjem bude tak nízký, že se z něj nedá žít, že se bude jenom přežívat. A přidá se těm lidem jenom těm, kteří budou hodní a poslušní. Je to všechno přesně pod to, podle toho plánu, o kterém jsem hovořil už před pěti, šesti lety: globální schudnutí světa a snižování populace. A velice, velice dobře, v úvozovkách, natošli tím, že vymysleli a vyrobili tyhle ten, tyhle ten koronavirus. Ty koronaviry tady jsou. Jsou tady sto tisíce let a nikdy na člověka nešli. Ty netopíři, z čeho je ten covid. Jak to, že najednou jdou? Protože to je opravdu lidský zásah. A je to úmyslný právě kvůli tomu, aby nás mohli takhle zotročit a zavřít doma. Elektromobilita je totež oni nepotřebují aby lidi byli svobodní aby se mohli sami rozhodnout kam pojedou co budou dělat ne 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 oni potřebují aby ty elektromobily byly tak drahé že se koupí jenom ta špička to znamená jejich lidi a my ostatní můžeme jezdit na kole nebo pěšky a nejlépe sedět doma na zadku ono k tomu stejně vážení dojde protože já jsem přesvědčen že toho 28. března tohle domácí vězení, tohle stané právo, nacistické stané právo, neskončí. Protože do té doby přijde další typ viru. Ale hranice se nezavřou. To ne. Supermarkety se nezavřou, místo aby se otevřeli malé prodejny, kde to nebezpečí je menší. Ale co možná zase udělají, že zapáskují v supermarketech, eh, supermarketech zboží třeba průmyslové, aby člověk si nemohl koupit žárovku, když mu náhodou praskne a aby musel si ji objednávat přes e-shop, kdy ta doprava stojí dvojnásobek toho, co je cena té žárovky. Zase to vede k tomu, aby se odčerpávaly peníze z peněženek lidí, z chudnutí. A proto se, vážení přátelé, tak naštvaný, protože tohle to, co udělali, nikdy ničemu nezabrání. Pokud nezakážou všem lidem chodit jednou za 14 dní nakoupit a nezavřou veškeré paň, fabriky s výjimkou třeba elektráren, vodáren, plynáren a takové věci, protože ty, to by to by lidi nepřežili, tak se toho nezbaví. Jenomže to by zase ty zahraniční firmy, protože 90% těch velkých průmyslových podniků už nepatří Čechům, ale zahraničním řetězcům nebo zahraničním majitelům, no tak ty by tak to nedovolí. A taky budou nutit, aby povinně testovali a očkovali. A nejsem přesvědčen o tom, že tím letím se to zlepší. Měli se zavřít hranice, a měli tam pustit pouze ty do kamiony, co dovážejí to zboží, vodná nás ven a od, od zvenku zase dovnitř. Od nás vozejí třeba prasatá do Německa, to jsou čerstvý maso. Z Německa nám vozej 10 let starý, zamražený, hluboce zamražený maso. To je běžný, to mám od jednoho, jednoho velkostatkáře. Ale i tak... Ti kamionáci by měli na těch hranicích procházet testy, oni už tam i taky testují, jsou tam šílené fronty, ale všechny ostatní by to mělo být zavřené. A další blbost, oni zakazují lidem jezdit na vlastní chalupy a chaty. Ten člověk si sedne, koupí si podle, podle tohohle staného práva, si koupí potraviny na, na, na celý víkend, pokud chodí do práce, pokud není na, na, na doma zavřený, sedne si s rodinou do auta, kde nepřijde do styku s žádným živým človíčkem. Zajede si na tu chalopu nebo chatu, při které má vždycky nějakou tu zahradu. Tam na té zahradě a v té chatě nikdo cizí není. Nakupovat tam nemusí chodit, protože si všechno přivezou a jsou tam na čerstvém vzduchu. Ono se to nesmí podle Alhamajdy když se ti lidé budou chytit na ty chalupě, tak tam mají od, od, odjet, ale zůstat tam. Teď je to nesmysl non plus ultra. Tohle je potlačení veškerých práv a svobod a nic tomu nepomůže. Tady by tomu pomohlo jedině přeléčení. A já jsem o tom přesvědčen čím dál tím víc. Přeléčení covidu. Mělo by tady být tolik léků, O kterých jsem mluvil, ať už je to izopinosin nebo neosin, to hned na začátku by se to muselo dávat, nebo ten ivermektin, který je zabírá, i když už je to rozjeté, tak aby každý člověk, který ten COVID dostane, tak aby byl léčen. A oni, víte, čím jsem byl léčen? Paralénem, čajem, abych si vzal, koupil paralén pil čaje, ležel, jako kdybych mohl vůbec chodit, já jsem nebyl schopen dojít na záchod, ale jsem po čtyrech a abych si koupil kapky na kašel. Takhle byl léčený smrtelný covid, který zabil už přes 20 tisíc lidí. Takže, vážení přátelé, zase jsem se rozčilil, ale já tohleto, ten, dneska to je první den a už toho mám plný zuby, a teď jsme mi poslední věc a pak už vám dám možnost, abyste se vyhádřili. Je vědecky a lékařsky zjištěno, že člověk, který je v dobré psychické pohodě, má o 70% větší šanci na vyléčení z jakékoliv nemoci, než člověk, který je vystresovaný, vystrašený a který to v podstatě zdává. Ta psychická pohoda, ta psychická vyrovnanost, tak ta je ohromně prospěšná při vyléčení jakékoliv nemoci. Oni o tom věděli už staří římané řekové a hovořili o tom, že příroda, teda lékař léčí, příroda uzdravuje. A znám případy, kdy se lidé, kteří byli pozitivně naladění, nevystresovaní, vyléčili z nemoci a druzí, kteří se jí poddali, a byli vystresovaní z toho, že umřou, no tak taky umřeli. A co teďka dělají? Naštvávají lidi, tato to ne, nechci být prostý. Psychicky je deptají, stresují, drakonickými pokutami straší, otáčejí lidi autem, když si chtějí jet nakoupit blíž než to, co mají. To všechno vede k počtu, daleko většímu počtu umrtí. A navíc, Dneska lékaři a nemocnice neléčí nic jiného než covid. Odmítají operace, i onkologické operace. Znám případy, kdy lidé byli na těžké cévní operaci. Opravdu velice těžké operaci s otevřenými ranami. A ta následná péče se jí říká lékařsky elektivní. Tak mu bylo oznámeno, že elektivní léčba je zrušená. Takže ten člověk po té těžké operaci, Vůbec neví, jak to vypadá s ním, jestli se podařila, nepodařila, jestli přijde o nohy a umře nebo ne. Protože ta následná péče je díky COVIDu zrušena. Operace třeba ortopedické, ty se odkládají na neurčito, ale oni se odkládají i operace onkologické. Takže velké množství úmrtí, které je, Přičít, přičítáno COVIDu, tak je zapříčiněno nedostatečnou léčbou, protože ty nemocnice dělají jenom COVID. Tak a teď ještě další věc. Díky tomu COVIDu, který nám tak ty globalisti, tak ta globální moc, nový světový řád, tak šikovně tady rozsela, přehlušila všechno ostatní. Všechno ostatní nebezpečí, které tady je, a já vám teď přečtu. Jenom, uh, jenom, teď si to najdu uh, jednoho nového uh, vola, abych tak řekl. Tak uh, tady to nevidím, ne, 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 ne. ne Ježíši. Já jsem to tady četl. A je to velice zajímavé, právě protože se o tom nemluví. Jo, tak, te už to mám. Tak, vážení přátelé, poslouchejte dobře. Existuje tady neziskovka evropské hodnoty. A její šéf je Šimon Pánek. A víte co? Teda člověk tísní, ne evropské hodnoty, že je dá, ten pornoherec Janda. Člověk v plísni. A teď si představte, co prohlásil pan Šimon Pánek. Ředitel humanitární organizace Člověk v plísni pro český rozhlas uvedl toto. Integrace muslimů se v křesťanském světě v zásadě podařila. Případné útoky páchají osamělí jednotlivci. Uprchlíky potřebujeme jako novou pracovní sílu. Bez nových pracovníků nedokáže jet české hospodářství na plné obrátky. Chybí tu politik, který by přišel k lidem a řekl by jim, že je vlastně skvělé, že tu máme svým způsobem spojené státy evropské. Tohle to řekl Šimon Pánek. Co na to říkáte? A já na to říkám, že to je člověk, který by měl stát před soudem pro vlasti zradu. A další věc. Paní Uršula Lejnová řekla, že největším nepřítelem evropské integrace jsou seniori a že se jich musí Evropská unie zbavit, protože seniori si moc dobře pamatují, jak to bylo za národních suverénních států, že se jim žilo lépe než teď a působí takto na mladou generaci, Což je velice škodlivé. A tak se musí seniori z politického života eliminovat. To říkala Uršula Lejnová. Takže vážení, to je asi všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Máme tady ještě studentinky času do přestávky, takže můžete i volat. Zapínám tady telefon. Tak. A nasazuju si sluchátka, abych slyšel volání. A já teďka se teďka do, hned dostanu k vašim sms -kám. Je jich tady spousta. Tak je jenom po pořadě. Dobrý den, pane Kapal. Chtěl bych pochválit pana Vatavu, že nám pěkně zraje. Eh, David, Ivan David je špica. Jak to dopadlo s panem Tra Turankem? Dneska jsem s ním mluvil a říkal, že žádná nabídka nepřišla. Eh, nepřišla, pane Michale, ještě jsem se k tomu nedostal. Uh, budu mu psát zítra maila. Uh, tak, uh, pane Michale, palíček, palíček mi zatím přišel jeden, ale ten byl s lékami, s léky, s dobrotami ne, jinak k vás zdravím, samozřejmě. Ale panu Turánkovi budu psát zítra, já jsem měl dneska v plánu, ale musel jsem dělat nějakou jinou práci. Tak, jdu dál na další sms -ku. Zdravím, tato hamáčkovina zlomí Babišovi vás. Tím můžeme prohrát volby, protože pro okamoru nebude partner Lubomír Ajmut. Lubomíre, já si nejsem tak jistý, jestli to zlomí vás. Z jednoho prostého důvodu. Už jsem četl několik politologů, kteří tvrdí, že kdybych v té vládě Babišově, nebyl Babiš, ale byl tam kdokoliv jiný, že by nemohl dělat nic jiného, než dělá Babiš a že by to bylo naprosto stejné, protože žádná vláda na světě neví, jak se s touto pandemií vyrovnat. A ono se taky říká, že čím více do, do masa tluče, tím je potom lepší. A já se... Je to paradox. Ale my musíme doufat, stejně jako ty, že si to lidi uvědomějí a museli si položit otázku. Chceme mít Babiše i v příštích volebním období jako premiéra s tím, že by byla možnost podle toho, jak bude silný SPD, že by SPD si prosadilo některé skvělé návrhy, které mají a Babiš by to musel akceptovat, anebo bude premiérem Bartoš? A potom by se všichni divili, vážení. Protože to, co jsem četl o toho Šimona Pánka, no tak to je krédo. Krédo pirátů. Krédo pirátů je sebrat volební právo lidem 70+, plus, sebrat jim řídický průkazy, sebrat jim, sebrat jim eh, karty, kreditní karty, to znamená eh, bankovní účty, sebrat jim byty a dát tam někoho jiného, protože oni můžou být někde v nějakých, nějakých koncentrácích nazývaných speciální domovy. To si musí všechno lidi uvědomit. Tady se totiž hraje o tohleto, přesně o to. Takže ano, to, co píše Lubomír Ajmut, může být velmi špatné a může to Babišovi zlobit hlas. Ale já jsem přesvědčený, že český národ není blbej a že i když nadává na Babiše, tak si musí zároveň uvědomovat, že kdyby tam byl ten Bartoš nebo Fiala nebo kdokoliv z té demožumpy, tak by to bylo mnohem a mnohem horší. To by znamenalo konec České republiky. Tak jdu dál. Nákup léků. Dobrý večer, pane Kapale. Minule se někdo dotazoval na nákup léků z Polska. Některé lékárny do zahraničí nezasílejí. Já jsem úspěšně nakoupil zde Vážení přátelé a teďka. Vy jste se mě ptali e, v mailech a sms jestli bych nemohl dát odkaz na těch lékárny z Polska, které zasílají ty léky třeba na forte. E, já děkuji Michalovi z Brodu, že mi je sehnal, poslal. E, dalšímu Ivanovi Otavu, našemu kolegovi, který mi taky přines. A takže, vy si vemte teď do ruky tušku a papír, anebo si toto poslechněte z reprízy, z archivu. Já vám teď nadiktuji, nadiktuji adresu lékárny, která z Polská, která zasírá léky do České republiky. Je to www.apcapte, budu to hláskovat, a, B, C, A, P, T, E, K, A, apteka abcapteka.pl tak ještě jednou www.abcapteka.pl a tady na té adrese si můžete podle eh, Milana eh, objednávat léky, které by vám přišly na vaši adresu. Takže pane Milane, díky moc. Tak tady mi píše, dobrý večer, pane kapele, promiňte, ale myslím, že v otázce izoprinosin a iver, Ivermektin pletete jabka s ruškama. Izoprinosin je lék na viry, ivermectin je na parazity a tím dostávám se otázce, kterou si kladu minimálně půl roku, co tu s námi hrajou ti mostní zahru. Jak je možné, že na viry zabývá antiparazitikum? Nabízí se odpověď, že se nejedná o mutaci COVID-19, ale o nový druh biologické zbraně. Proč podle patologů mají zemřelí plné parazitů? Dále se nabízí otázka, čeho za rok vlastně dosáhla naše vláda. Za jednu, za prvé, roušky nebo respirátor a hlavně očkovat Léčba jako taková žádná. Lék za pár korun v porovnání s vakcínou? Ne, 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 to není biznis. Můžete se prosím zeptat nějakého erudovaného odborníka, proč na viry zabírají antiparazitika? Děkuji, Monika. Tak já si, paní Moniko, nepletu hrušky s jabkama. Já vycházím z vyjádření primáře nemocnice u svaté Ani v Brně, který tím anti, ten izopinosin je, není lék na viry. Izopinosin je lék na posílení imunity, která v podstatě, který v podstatě ty nákazové viry, ten koronavirus, v podstatě zničí. A ten ivermektin je parazitický, ale má, představte si, stoprocentní účinnost proti tomu COVID-19. A tady je ta otázka, kterou jste potom v závěru si řekla: Proč ten ivermektin tak působí, i když je to na parazity? Protože my vůbec nevíme, co to, co to do nás spou. My vůbec nevíme, co, jak, jakým způsobem to vyrobili, ale. Podle primáře té nemocnice měl stoprocentní účinnost a nezemřel mu jediný pacient. Přičemž pan profesor Beran zase při, časném, při včasném podávání izopinosinu, tak ten COVID-19 má potom velmi lehký průběh, rychlý a mnohdy ho, když je tam dopředu to ta imunita zvednutá tím izopinosinem, tak se ani nedostaví. Takže je to tak, ale. A odpověděla jste si správně, protože eh, to nikdo neví, jak je to možné. Ale ten Ivermectin po pomáhá proti covidu-19. Tak, dobrý večer, telefonát. Dobrý večer, rozhávám, ale šťastný. Já jsem byl kapala takový dva postřehy. Jednak jste v nějaký minulý relaci jste říkal, že by vás zajímalo, kolik stojí ten, ten antigenní z krve. A... Tak, no, no. tady v laboratoři to nabízejí u nás za pětistovku. Hmm. Jo, že zhruba okolo pětistovek. No a druhá věc, čeho jsem docela nešťastný, že teď řeším nějaký neurologický problém, potřeboval bych relativně rychle rezonanci, teď se to snad podařilo najít, Ale v Praze a v okolí Prahy, co jsem se jako volal, tak mi vždycky řekli, no tak jedním na žádanku pošlu, až budu mít negativní test, hmm. nebo případně, až budu očkovaný, tak ať se vozvu několik měsíců, jo. Takže prostě člověk, který by třeba měl, dejme tomu, nějaký nádor do sluchovské takového, kde by bylo potřeba rychle zasáhnout terapeuticky, no tak prostě se počká, až bude mít očkování a umře. No. Přesně tak. O tom jsem hovořil. Já mám takovéhle takovýhle informace od lidí z nemocnic. No, no, no ne, mně se to stalo přímo mě, jako tak, teďka, no, jsem tak jsem tak, ano, ano, takže to potvrzuje jenom ty informace, které jsem dostal, no, je to strašný. A skutečně, skutečně přijde, že ty, ten, jestli je nějaký nárůst, já jsem si slyšel, že není, ale jestli je nějaký nárůst umrtnosti uh, v posledních tomhle jsem v roce, tak já jsem fakt přesvědčený, že to koreluje s tímhle, s tím, že byly píraná péče. Konkrétně třeba bývalý kolega, který má 50, tak mu byl v loni diagnostikový karcinom prostaty No, už, už by odložili mu operaci o půl roku a už máme ta kostech, takže... No, samozřejmě, ano. A kdyby to se to teď... neodložilo, tak to mohl přežít, že jo? Bez, bez jo, těch to, to jako určitě, no. no. Teď mu řekli, jako, že bude muset jako chemoterapii, ozařování, no, že mu nikdo ano. neřekne, jako, co bude, no. No, tak to jsem Ale... vám chtěl říct, to se moc hezky. By a... My taky a děkuji za zavolání, děkuji za zavolání, protože jste potvrdili to, co dravíc. jsem tady říkal. Díky se tak, tak vidíte, vážení přátelé, co to je za svinstvo, který, který, s náma tady hrajou. A já jsem četl někde nějakou statistiku úmrtí z roky zpátky a ta statistika tak zase až moc o 20 tisíc nepokročila. A ještě jednu věc, ale teď máme telefon. Dobrý večer. Slyšíme se? Aho, dobrý večer. Dobrý večer. Tady Eva Svobodová z Vysočiny. Pane, pane se srdečně vás zdravím a všechny posluchače. A já jenom jsem chtěla říct, že jsem slyšela paní doktoru Kupekovou, která říkala, že prostě tady ty koronaviry, které prostě postupují, takže jsou v vozovkách prostě pouštěný z nějaký takzvaný, jakoby, v děskyně, a že je potřeba zjistit, odkud jsou, jo, nebo kdo to dělá. A ještě další věc, já jsem mám, možná včera, já nevím, jestli, jestli jste to dostal, na mail, že v Ostravě existuje společnost pro obnovu a rozvoj lázní rožno-podrahoštěn. A tato společnost vlas, vlastnil tuto společnost do 14.7. 2014. Ostravský architekt inženýr Roman Kuba. A tuto společnost vlastní obrovské pozemky a tento pán prodal tuto společnost i z pozemky nějakému Ahmadovi, nedokážu přečíst to jméno, ze Saudsko-arabského království. Formou se vedení celého obchodního uvedeného SROčka tomuto tomu teď to je úplně rozčílená. Teď to tady čtu, ano. Je to, je to strašný, a to je přesně ono. Podívejte se, prodáváme svoji zem, tady je napsáno, ano, pan inženýr, architekt Roman Kuba. A teď si vemte, jak máme tady tu první muslimskou obec v těch modlanech. Tak to ano. byl bývalý starosta nějaký těch modlán, který to tam leceně koupil, ty pozemky, a zadrhal to těm Arabášům celý prodal. A když se ho zeptali novináři, proč to prodával Arabášům, tak on řekl, když už oni jasně řekli, že ten z místních lidí, kdo do té vesnice a e arabské modlanech přijde, takže už ho tam teď nevyleze. A on řekl, že je mu jedno, komu to prodal. A že tohle, to, co se tam bude dít, už je otázka orgánům činných trestných řízení a dalších orgánů, ale on jako, že to prodal v podstatě podle zákona. A jsme tady u toho. Tady by měl být zákon, že se nesmí prodávat půda a pozemky cizincům. Ale jsme u toho, paní, paní Jevičko. To bychom nesměli ani restituovat. Podívejte se nahoru, horu říp. No ano, to je, to je, mě, já mě to špatně No, je tak, tak moc vás zdravím a já bych toho řekla víc, ale chci dát prostor dalším lidem. Dobře, díky. Mějte se hezký, na a držme se. Držme se. Tak vážení přátelé, paní Soborová sice říkala, že by dala prostor dalším lidem, ale až ze hodinky, protože my si teď dáme čtvrthodinky, abych si trošičku osvěžil hrdlo. Tak taky jeden náš posluchač mě radil, abych při tom vysílání cucal, co celá hašlerky, že se tvoří sliny a že nevysychá v krku. A já jsem si to zkoušel. Tady mluvit na mikrofon soukromně, teda jako s nějakým bombonem v puse, a ono to nejde, já to neumím. Já se musím jít udělat přestávku na se. Takže si pustíme nějakou písničku a ve devět se budu těšit na slyšenou. Tak máme po přestávce a já tuhle nádhernou písničku Michala Tučního zahraju na konci našeho pořadu, protože je to opravdu jedna z nejhezčích písniček Michala Tučného. Teď tady mám vzkaz pro Michala z Brna. Teď o přestávce mi říkala Sonja, že máme, že jsme měli dneska, v, já jsem to nevěděl, v kastlíku v lístek, že máme na poště palíček. Takže ty dobrůdky, pane Michale, na nás čekají na poště, taky zítra vyzvedneme. Eh, díky moc. Ještě jednou a pak řeknu, jak, jak, jak jsme byli spokojeni. Takže to je nová informace, kterou jsem nevěděl. Tak a jdeme dál na další vaše otázky. Dobrý večer, pane Kapole. Slovensko už dopravuje Sputnik V svým vojenským letadlem. Zdroj Twitter ČT24 a Sputnik Česká republika. Ano, píše Jan o tom Romouce. Já jsem to taky četl a jsem zvědavý, protože jsem se dočetl, že jak prezident Miloš Zeman, tak premiér Andrej Babiš už jednali s Vladimirem Putinem a s ruskou stranou o tom, aby mohli dodávat Sputnik V i k nám, sem do České republiky. A zároveň jsem čekl, že se tomu hrozně brání ředitelka, ředitelka SUKL, to znamená, to je státní ústav Kontroly léčiv a hlavní hygienička, a že oni jsou proti tomu. A dočetl jsem se taky, že v podstatě ten suk je podřízený Ministerstvu zdravotnictví a Ministerstvo zdravotnictví mu může dát příkaz, aby tu výjimku dalo. Pan minister zdravotnictví Blatný, se kterým se kývá židle, tak zatím tak neučinil, nevím proč. On prostě, v podstatě nesouhlasí s názorem svého premiéra, nadřízeného a prezidenta. A jinak už jsem se dočetl, že pan minister Blatný naprosto svou roli nezvládá a takže bude opět asi pravděpodobně výměna na tomto postu. A dneska jsem se dočetl, že lékař, Myslím, že to je s Ikemu. Jmenuje se Pěhounek, že už se nechal vyjádřit, že by tu funkci vzal. Je to podle všech informací lepší manažer než pan Blatný. Tak uvidíme. Jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny Vastence. Pokud jde o ty léky, tak mám informace z Bulharska, kde veřejnoprávní média informují lidi o tom, kdy, kde a kolik dávek léku dorazí do kterých lékáren a doporučují lidem, aby se zásobili léky izopinosin a izorex. Navíc tam tyto léky běžně používají pro léčbu covidu. Mám to potvrzené přímo z bulharských médií a od bulharských kolegů. To samé dělají i v Makedonii, píše Michal z Havličkova Brodu. Pane Michale, ještě jednou díky za léky. A tady aspoň vidíme, vážení přátelé, ten naprostý rozdíl mezi třeba tím Bulharském nebo Makedonii a Českou republikou. Tady u nás jsou lékaři, kteří tvrdí, že by tyto léky nikdy svým pacientům, kteří jsou nemocní covidem, nenapsali a nedali. A to jsou právě ty rozdíly. Nezak ono, i ti Bulhaři, oni při, tom, při té, té epidemii toho koronaviru šli jinou cestou. Oni zavřeli velké nadnárodní řetězce, ty hypermarkety, a povolili ty drobné prodejny bulharských majitelů. Za prvé, odůvodňovali to tím, že tam je menší frekvence lidí na menším prostoru, že ti prodejci si musí udělat takové organizační, organizační zařízení, aby tam nebyl velký nárůst a akumulace lidí. A za druhé, aby podpořili bulharskou ekonomiku, protože Bulharům stejně jako u nás odcházejí dividendy, a to znamená zisky těch, těch, nadnárodních korporací, těch řetězců ven ze zahraničí do zahraničí, aniž by z toho Bulhaři něco měli. Ono se to dá velice lehce udělat, já už jsem to tady říkal, zopakuju to. Tady kousek od nás je otevřený železářství, protože to je potřeba mít otevřeno. A tam to je udělané tak, že tam instalovali zvonek a lidé čekají před tím obchodem, zazvoní a jsou tam několik prodavačů a ti, samozřejmě všichni v těch respirátorech, ti si jednotlivé zákazníky vodí do toho krámu a obsluhují je. To znamená, že tam nikdy není nával lidí čekajících na obsluhu, ale jsou venku, kde dodržují rozestupy, aspoň někteří z nich. Takhle by se to dalo udělat a je to mnohem jednodušší a řekl bych účinnější, Nežli otevřených supermarketů, kde se tam především u těch kas lidi spou na sebe, nedodržují žádné rozestupy a je jich tam vždycky plno. Tak mám telefonát, tak ho vememe. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Dobrý večer, pane Kapale, tady Eva z Moravy. Uh, já vám volám, protože jsem se chtěla zeptat. Mě bohužel uteklo v pondělí, uh, bylo to myslím v pondělí s panem Tomijem Okamurou. Ano, bylo to v pondělí. Ano, a oni vlastně v pondělí i myslím, tam městský soud vlastně vyhlásil, že všechny ty ústavní, uh, ty nouzové stavy, vám, ty nouzové stavy od října v podstatě byly vyhlášeny proti ústavně. A mě prostě to už z toho situace úplně zoufala. Musím říct, že jako jsem člověk, který má rád právo a dodržování listiny základních práva, svobod. A úplně mě z těch omezení zle, tak jsem se chtěla zeptat pana Okamuri, nebo jestli byste se ho nemohl zeptat, jestli třeba neuvažuje o podání žaloby vlastně na vládu, že v podstatě protiustavně tady držela lidi jako by v kleštích a živnostníky. A věřím tomu, že i spousta lidí už třeba sebevraždu tady z tohoto. Tady jako neuvažuji o nějakých jako by, krocích proti vládě. Zeptám já... se ho, zepta, zeptám, se ho, mm -hmm. zeptám se ho, ale tady by to mm -hmm. zřejmě bylo opět k ústavnímu soudu mm -hmm. A to myslíte, že by vlastně... Nevím, stavný ale stavný zepta... to... žaloba, žaloba mm -hmm. na vládu asi, já nevím, jestli ji vůbec jde dát kolektivní žalobu, to nevím, já nejsem právník, mm -hmm. ale každopádně se ho na to můžu zeptat, ano. Mm -hmm. Já, že jsem si četla tu listinu základních práv a svobod že v podstatě oni jdou proti základním lidským právům mm, a svobodám, které jsou na no. A ještě jako jak ta paní vám říkala o tím izoprinozinu a ivermektinu, tak izoprinozin je skutečně virostatikum, má schopnost zastavovat jakékoliv množení virů v těle. Ano. A ivermektin byl původně vytvořen jako proti parazitům, ale později věci při studiích, jako když to zkoumali, tak zjistili, že to zabíjí um, mikroby, viry a rakovinu. Takže a i výry, i viry, Uh, ano, mikroby, viry a rakoviné buňky. Děkuji za informaci. Já vycházím z toho, co jsem se dozvěděl, a vím, že právě brněnský primář ty, a ty nemocnice jsou svaté a s tím léčí. Úspěšně léčí i závažné onemocnění COVIDem a má úspěšnost. Hmm. Úspěšně No, já že, já že umím anglicky, tak jsem si to našla. Hmm. Tady vlastně píšou, že i má vlastně velký efekt jakoby v léčbě velkého množství nemocí má antimikrobiální, antivirové a antirakotinné schopnosti, že je to v podstatě zázračná droga, dokáže léčit nemoci jako Zika, virus Zika, dengue, horečka, horečka nějaká Nilu, západního Nilu a tak dále. Tak už vás nebudu. Já jinak ještě, paní, možná to se to taky dočetla. Ten lék, ten Ivermectin, byl původně vyvinut pro koně. Ano, no, na nějaký ty parazity. Ano, na parazity. No. Takže, takže jste to taky věděla. A jinak pro mě zajímavost, jsem zjistila, že lečí chlamydia a já stále boju s těmi chlamidiemi hmm. Neustálý kašel, horečky, bolesti hlavy, takže to zkusím asi taky, no. Jinak, já jinak věděla... pro vás můžu říct, že jestli byste měla někoho, kdo by se dostal do Rakouska, tak v Rakousku mm -hmm. se to dá sehnat, ten Ivermectin. Mm -hmm, tak to nemám, ale my jsme kousek od hranic. No, my jsme tady, já jsem z Jižní Moravy, tak... Teď mm -hmm. jsem to tu víc, informaci, víc, jsem ji dostal bude. včera. Včera mm -hmm. jsem dostal informaci, že se z Rakouska, když se tam někdo dostane, takže je to, musí to být na lékařský předpis od našeho lékaře, který oni tam jako uznají a prodají to. Tak to mě asi doktorka dala, ona už je zoufalá. Asi jo, asi jo. To je a jenom pro vás informace. Těmi omezeními, omezení, no ty omezení, to je. To, to je přesně, to, přesně ono, to, přesně tak, ano. Tělený. Mě ano. je z toho skutečně zlé, co to Hamáček vyhlásil, tak mě úplně tlačí na dvě Je taky. No, tak jo, tak už vás nebudu zdržovat, přeju vám krásný večer a ráda vás poslouchám. Děkuji vám taky. Tak Tak. Já vemu další SMS. -ku. Jenom momentiček. Tady musím i to otevřít, bo mi to nějak nešlo. Tak, už to je. Dobrý večer, pane Kapal, co říkáte na volného? Prý se jednotní spojují s volným blokem a už jsem četla, jak plno lidí, kteří volili SPD a teď přibudou volit volného. Děkuji, Ludmila Jižní Čechy. Paní Ludmilo, <těk> volný blok je strana paní Jany Wolfové a můžu vám říct jednu věc paní Wolfová zničila a zrušila všechno, na co šáhla, protože to rozhádala. Já osobně e, tvrdím jednu věc: že e, pan Volný udělal tragickou chybu, že chtěl ovládnout SPD, chtěl v podstatě udělat vnitrostranický puč na Tomi Okamuru. Jednalo se mu o peníze a e, nejsem přesvědčen o tom, že ho budou lidi volit. A ti, kteří chtěli volit SPD, a nebudou volit SPD, ale pana, volný, nebo pana volného ve volném bloku, tak v podstatě volí obchodníka s chudovou, volí člověka, který má jenom plno, plná ústa keců. Nikdy nic za celou působení ve sněmovně nenavrhl ani jednu jedinou novelu pod jednou byl připodepsán, ale nepracoval na ní a je, patří k těm poslancům, kteří mají nejnižší účast na jednáních. Protože oni mají teďka, díky tomu koronaviru, mají to rozdělené, takže tam nemusí být všichni, na každé ale pan volný má jednu z nejnižších účastí na ve sněmovně jenom 60 To znamená, jenom 60 času, který mu je vyměřen právě tím dělením těch poslanců, tak tam není. Za plný plat. Menší účast mají jenom lidi, kteří mají třeba ještě, jsou poslanci a ještě třeba ministři nebo něco takového, ale z SPD, má, kdyby byl ještě v SPD, tak má suverénně nejnižší účast v práci. Tak, aby se jako, aby lidi poznali, říkám to proto, aby poznali lidi, co je to zač pan volný. Tak. A je mi líto lidem, lidí, kteří mu uvěří. Protože na jedné straně máte lidi, kteří navrhují novely a zákony na zlepšení života se SPD, myslím, na zlepšení života lidí v České republice a moc o tom nekecají. Například Jirka Kobza podal asi sedm nebo osm a vypracoval je sám s týmem návrhů. To, že to neprošlo, tak to je věc jiná, mají jenom 19 poslanců. Pan Volný za celou dobu působení ve sněmovně nepodal jeden jediný návrh na jakékoliv opatření na zlepšení života našich lidí. Jenom kecá. A navíc to, co tam předvádí s těma, s těma rouškama, že, že tam není, tak já to považuji za hulváctví. A řeknu proč. Já taky jsem přesvědčen o tom, že ty respirátory a roušky, že to je jenom symbolický boj proti tomu covidu. Nicméně, i platí to po celém světě, a slušní lidi by měli dělat všechno pro to, aby se ta nákaza co nejdříve ztratila. Mně se v tom taky osobně špatně dejchá, nemám to rád, ale nedovolil bych si jít někam, kde to je předepsáno ve té roušky a dneska bez respirátoru, právě proto, že to nenosí pouze neslušní lidé. A to jsem velice slušný, že to nazývám jenom tímto slovem. Toto je, prosím, pan volný. Vůbec není přínosem pro tuhle republiku. Je to jenom tužhuba. takže já jsem přesvědčen o tom, že lidé, kteří opravdu chtějí, aby se tady něco prosadilo, třeba přímá demokracie, odvolatelnost politiků, takže nebudou pana Volného volit, protože pan Volný bude muset poslouchat paní uh, Bošikovou, to je byla partner, paní Wolfovou, a paní Wolfová ta je zásadně proti tomu. Ta si jenom vzala jeho jméno tím, jak si tam dělá ty extempore, aby byl vidět. Takže ti hloupí lidé, kteří budou volit volný blok, tak prostě volejí a vol budou volit současný stav. A napomohou, a to je nejdůležitější, vážení, lidé, kteří budou volit volný blok, napomohou panu Ivanu Bartošovi z pirátské strany do křesla premiéra. A to si musí všichni uvědomit, kdo chtějí volit pana Volného. Napomohou panu Bartošovi, tomu Smaškovi z Pirátů, který prohlašuje, že islám obohacuje svět a Evropu, a že nemají právo Češi, kteří se mají velmi dobře, žít ve svých velkých bytech samotní, když chudáci migranti, kterým do života nemají kde bydlet. Všichni ti kdo budou volit volný blok pana poslance Volného a paní Wolfové, napomáhají pirátům, napomáhají demožumpě Fialovi, který pomáhal panu Posrtovi osobně, a existuje na to video, Vybírat v Praze kancelář sudeto německého a těmto lidem budou napomáhat, protože rozšíští tu jednotnou frontu a nebudou volit SPD. My se divíme, co to máme za vládu. My se divíme, co to tady s námi vyvádějí. Je to naše vina. Nás, občanů České republiky a voličů. Protože volí takovýhle lidi. Volí lidi, kterým nejde o nic jiného než o vlastní To prosím vás. Protože kdyby mu šlo o lidi, tak se bude snažit navrhovat. Je jedno, jestli by to prošlo nebo neprošlo. A byla by vidět snaha, pracoval by. On nepracuje vůbec, protože ono dát paragrafové znění návrhu nějaké novely, zákona nebo opatření, ono to vyžaduje spoustu práce, spoustu znalostí. Je to příšerná práce. Já vím, že Jirka Kobza, když dělal, aspoň mi to říkal, že když dělal ten návrh Té novely do toho zbraňového nadstavbového zákona, takže na tom pracoval celý tým, jak mourovatý, aby to dali do paragrafového znění a museli proštudovat spoustu dalších a dalších zákonů. A to je moc velká práce, a to se panu Volnému nelíbí. A jinak ještě jednu věc, vážení přátelé. Vy všichni, kteří jste nadšení z jeho, z jeho tlučení hubou, víte o tom, kdo je nejdražším poslancem v parlamentu České republiky ve sněmovně, kdo vybírá nejvíc peněz z vašich daní ze všech 200 poslanců sněmovny, pan Lubomír Volný. Za rok 2020 vyčerpal 2 miliony 700 tisíc korun. Úplně nejvíc ze všech poslanců. Ten si nechal zaplatit i toaletní papír. Jsou poslanci, kteří to tam nevybírají a jsou poslanci, kteří jsou taky z dálky. Jo, například brněnská poslankyně Hyďhová, e, to platí ze svého. Pan poslanec volný, prosím vás, a to se dá dohledat na parlamentních webech. E, v loňském roce, v roce 2020, vyčerpal z vašich daní, 2 miliony 700 tisíc korun na náhrady mimo poslanecký plat. Nejvíc ze všech 200 poslanců. Aspoň vidíte, co mu jde. Po prachy. Proto to všechno dělá, aby se tam zase dostal, aby ho hlupáci volili, kteří vůbec nevědí, co je to za člověka. Tak. Další SMS. -ku. Dobrý večer. Televizíž hovořil jakýsi primář, že musíme očkovaným poskytnout nějaké výhody. A už je to tady, já se také po Americku očkovat nedám, Jitka z východních Čech. Panítko, on to neříkal jenom ten primář, on to říká víc lidí a přišli s tím už nějaké britské aerolinie, které budou vozit jenom lidi, které, kteří se prokáží očkovacím covid pasem, a, a chystají se k tomu i nějaké fotbalové kluby, že budou potom, až se to uvolní, pouštět do hlediště jenom lidi s covid pasem. Takže samozřejmě lidi, kteří se nenechají očkovat, zatím tady máme ty americké sajrajty, tak uh, ty budou, jak to říkám, už dlouhou dobu občany druhého řádu, budou to takový vyděděnci a <kly> obávám se, že za chvíli budeme muset nosit na kabátech nějakou značku, třeba C -čko jako COVID. Takže ano, budou přiturzovat. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Info z nemocnice v Olomouckém kraji. Jedna sestra po očkování už měsíc a půl nemůže pořádně hýbat rukou, do které dostala vakcínu. A na bolest se skončila jedna sestra i hned po očkování na jípce osobně počítám, že Pfizer, Moderna a další RNA vakcíny do léta skončí a Amerika začne prosazovat Johnson Johnson, což je na principu sputniku. Uvidíte. Hezký večer, Michal Sebíče. Pane Michale, já jsem dneska četl, že Sukl projednává víc než, tam bylo napsáno víc než tisíc případů po očkování Pfizerem, které mělo, které mělo velmi, závažné negativní účinky po tom očkování a nejméně, tam bylo napsáno, nejméně 8 přímých úmrtí následkem tohoto očkování, vyšetřuje SUKL. Dneska jsem tu informaci četl a mám tady v archivu, už jsem o tom hovořil minulý týden, tu zprávu z toho CDC, z toho amerického úřadu je ve Spojených státech, tam jsou tisíce lidí, kteří mají problémy, jsou na jíbkách a je tam e, pří, jako přímý důka, důvod e, zemření, teda smrti, umrtí e, po covidu, po očkování proti covidu Pfizerem. E, tak tam bylo 4. února už, to je informace ze 4. února, 511 lidí. To znamená, že teď už to může být i dvojnásobek. Já jsem novější informace, zatím tím tam nedostal. Tak... A já jsem znova říkal, že pokud by tady svočkovali sputnikem, ale zase, jak prosím vás budeme vědět, jestli, mi, jestli když to povolej, jestli mi opravdu dají sputnik, anebo jestli mi řeknou, že to je sputnik a bude to Pfizer. Protože jak už jsem říkal, tak těch, těch vakcín tady je dost, ale nikdo se s tím nechce, nechce očkovat. Dokonce v nemocnici Motol víc jak 50% zdravotnického personálu se odmítlo očkovat Pfizerem. A jestli tady máme, jestli tady máme posluchače z motora, tak bych rád, aby mi dali třeba na mail informaci, jak to je. Tak tady další Jsem dneska Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Neslyšel jsem prvních 20 minut, tak možná ponesu dříví do lesa. Minister zdravotnictví Slovenska pomohl schválení Ivermectinu a osobně se postaral o jeho dodávky. Dnes vyšla na mainstreamu, dnes ne, vyšla na mainstreamu informace. Tak já jsem to také četl a tady aspoň vidíme ten rozdíl mezi Slovákami nebo Slováky a námi. Zatímco u nás se hází klacky pod nohy všem, kteří by chtěli, kteří by chtěli léčit těmi léky, tak na Slovensku potom šáhnou, protože všechno, co by mohlo pomoci proti úmrtí na COVID, tak je dobré. Ať je to schválené nebo neschválené. Jestli jde o lidské životy, tak ty lidské životy mají vždycky větší cenu než nějaký byrokratický papír. U nás bohužel ne. Tak další sms -ka. Ještě poznámka k pánkovi. Takových vlastí zrácuje mnoho. Nejhorší jsou piráti. Na streamu portálu Seznam se vyjazuje europoslankyně Pirátu Gregorová, známá svým feťáckým videoklipem takto. Můj sen je Evropská federace regionu. Bez Evropské unie bychom ještě vůbec neočkovali. Myslíte si, že si uvědomí voliči hrůzy, jaké pod takovou vyhulenou chátrou, tedy pirátů, hrozí vlasti? Ještě jednou zdraví Jirka Spardovic. Měli by si to uvědomovat, protože to tady běhá po internetu, po Facebooku, měli by si to uvědomovat. Bohužel, jak vidíme, tak stále víc a víc lidí dělá všechno proto, aby ty piráty do toho sedla dostali. Třeba i tím, že budou vola, volit toho tlučhubu volného. Já bych všem, kteří chtějí pana volného volit, a omlouvám si, že o tom zase mluvím, tak on má profil na Facebooku, tak se ho všichni zeptejte, ať vám výjmenuje všechno, co navrhl za tři roky ve sněmovně. Ať vám to výjmenuje. Protože já vím pozitivně, že byl připodepsán pod jedným návrhem, to ještě v době Členství v SPD. Od té doby, co vystoupil z SPD, když se mu ho nepodařilo zničit, jako Marku Černochovi úsvit, tak nepodal vůbec nic. A ještě jedna malá taková drobnostka. V době, kdy chtěl zničit SPD, buď ho ovládnout, anebo zničit, bylo to chvilku potom, co se dostala. SPD do sněmovny, byl to velký úspěch. Tak já mám písemné doklady, prosím, protože jsem je dostal od uh, vedení SPD, kde pan Volný, když se tam ještě hádal, napsal dopis podepsaný přemojím, kde se ptá, jakým způsobem budou přerozděleny peníze, které dostalo SPD za volby, až v případě, že zanikne. A to bylo chvilku potom, co se dostal do Simovny, A požadoval 60 milionů korun. To je pan volný. O nic jinýho, než o prachy mu nejde. Snad si nemyslíte, že on dělá tyhle ty všechny divady, a caviky, to, že nenosí ty roušky, že to dělá pro nějaké přesvědčení, kam vás slepá vášeň vede. To je jenom kalkul, divadilko, aby boblebnul hloupé lidi, aby ho volili, a aby byl u korita, protože mu jde vždycky jen a jen o prachy. A když mu někdo na ten jeho Facebook napsal, že je v obchodník s, s chudobou, tak on řekl, tak běžte si zkusit spravovat takový dům. Já vám řeknu, jaký on spravuje dům. Se koupil dům, kde ubytoval cikány a udělal jim smlouvy ne na rodinu, ne na pokoj. Jeden, dva, ne, ne, ne. Udělal jim nájemní smlouvy s každým členem jednotlivě. Takže když je třeba pět lidí v rodině cikánské, tak on za ně bere třeba 15 tisíc korun. No těm cikánům je to jedno, protože to ne, neplatí oni, za to platí stát, to platíte vy všichni z vašich daní. Proti tomu SPD bojuje. A takhle pan Volný vydělává. Já nevím, kolik tam má takových jednotlivých nájemníků. A... Je to smutné, že proti tomu dal, dalo SPD už několik návrhů, aby se toto zrušilo. A ono se to nechce zrušit, protože tam je spousta lidí, on není pan volný sám, kdo takhle vydělává peníze. Takže si vemte, jako kdybyste vy, když bydeli v Činžáku, městském, a měli byste dvě děti a platíte teď nájem, já nejvíc 8000 korun a takovýhle obchodník s chudobou, protože by to, jste to neplatili vy, ale platil by to za vás stát, tak by řekl, budete mi platit za pět tisíc měsíčně za osobu. Jste čtyři, je to 20 tisíc korun a podle toho, tohle toho debilního zákona to ten stát platí. A pan Volný vydělává. A vy mu budete věřit? Jenom lidi, kteří nevědí, co je zač. Jenom lidi, kteří s ním nikdy nemluvili, kteří ho neznají osobně, tak mu mohou skočit na lep. Lidi, kteří ho znají, jako třeba my, bychom mu na lep nikdy neskočili. Nikdy neskočili. A to e, říkám s plnou odpovědností, i když vím, že je to velice schopný manipulátor. Tak tady mi volá soukromé číslo a soukromá čísla já neberu, takže je mi líto. Jakmile tam není číslo, soukromá čísla já neberu. Ještě jednou, vážení pořátelé, pokud chcete volat do do studia Beta, tak tam musí být číslo, které se mi tady objeví a eventuálně je dohledatelné, ale jakmile je skryté nebo soukromé číslo, tak takové telefonáty já neberu. Všichni mě znáte jménem, telefon do studia znáte taky, mnozí z vás, s kterými jsem víc ve styku, znáte soukromé mé číslo a já lidi, kteří používají soukromé číslo neviditelné, tak s nima nehovořím. Tak jdeme dál. E, abychom teda posloupili co nejvíc. Dobrý večer, pane Kapale. Co se týče voleb, tak musí vyhrát SPD, jinak spolupráce s ANO je vyloučená. Stačí jeden telefon od Merkel. Josef Skolína. E, t, znova zvolá soukromé číslo, znova odmítám. E, pane Josefe Skolína, ona se nám totiž situace změnila. Před čtyřmi lety, Okamura vyjednával spolupráci ze z, o koalici s Babišem, a bylo to na dobré cestě. A pak přišel jeden telefonát od Merklové a dostal příkaz, že musí jít dohromady se socialisty. No samozřejmě, protože socialisty, socialisti dělají to, co chce. Právě. Merklová a Evropská komise. Jenomže pan Babiš dneska už ví, že socialisti se tam pravděpodobně dnes nedostanou a že tam mne se neví, jestli se tam vůbec dostane KSČM. Já bych si to přál, aby se tam dostali, i když by měli mít jiné vedení, ale to je jiná věc. Takže on Babiš totiž s nikým jiným by do koalice mohl jít velice obtížně s to je vyloučený, Bartoš už se vidí premiérem a ODS, tam se zase vidí premiérem Fiala. Takže jediný, s kým by mohli jít do koalice, je SPD a kdyby se tam dostali komunisti, tak zase za podpory komunistů. A vůbec by mi nevadilo, kdyby i z komunistů byl nějaký ministr. A řeknu vám proč. I kdyby byl Babiš premiérem, jakože ho nemám rád, a byl by ve spolupráci se SPD a KSČM, tak by to bylo pro náš stát pořád lepší i při té bídě, kterou tady máme, než kdyby to vyhrálo Piráti se stanem, podívejte se na ty lidi a co prohlašujou za podpory ODS TOP 09, umíte si představit ministrini paní Pekarovou a to, že by mělo vyhrát SPD, samozřejmě mělo, ale nevyhraje. Protože Podívejte se jenom, co mi tady psají, píšou. Spousta lidí, kteří volilo SPD, teďka chtějí volit pana Volného a jeho volný blok. Hlupáci. lupáci. Nějak se to nedá říct. A jestli Tomio nedostane SPD, Tomio Okamory, dneska už to není Tomio Okamory, je to jenom SPD, jestli nedostane minimálně 15%, tak nás potěš pámu. Pak to dopadne tak, že budeme ještě říkat zlatá, zlatý babiš. Věřte tomu. Zlatý babiš. Opět soukromé číslo. Neberu. Ta ne, neodbitný s tím soukromým číslem. Já se soukromá čísla brát nebudu. Dělám, nedělám, nikdy jsem je nebral a neberu ani na svůj telefon. Tak, dobrý den, srdečně vás zdravím. Co si myslíte o plánovaném povinném testování zaměstnanců pod vysokou pokutou nebo uzavřením podniku? povinné testování i dětí je podle mě nepřijatelné. Zdraví, Lucie. Paní Lucie, to nucení povinného očkování na náklady těch firem <coughs> mě připadá jako za tvrdého socialismu, kdy se nařizovalo fabrikám, kolik členů KSČE, mus, KSČE musí mít každá fabrika aby splnila nějakou normu. A proto nutili lidi do členství v KSČ. Stejně tak ty uliční výbory a podobně. Jak mohou soukromé nadnárodní firmě, to si žádná vláda nedovolí. Teď dneska nám tady vládnou korporace. Umíte si představit, co by s nima udělalo, udělalo Volkswagen třeba, kdyby dali pokutu. Záleží na tom, jestli ty manažeři do toho přistoupí nebo nepřistoupí. Ale řeknu to jinak. Proč si myslíte, že nezavřou, totálně nezavřou republiku, včetně všech průmyslových podniků? Protože ty nadnárodní korporace by je sežrali, protože by je tak tak zničili, že by, že by ta vláda padla. To si nikdo nedovolí. A budou si, na, oni to zase budou zkoušet na ty menší firmy. Stejně tak, myslíte si, že někdy přijde Berňák kontrolovat účetnictví? Škodovky, Mladý Boleslavy, anebo Siemence tady u nás, anebo já nevím, Jundaje, e, ani náhodou. Tam to totiž je tak probletené, že se ti úředníci z těch berňáků v tom nevyznají. Ty šlapou na perka jenom těm malým, těm slušnějším. Těm na ty vůbec nemají. A navíc mají, navíc mají skvělé právníky. Takže si je můžou zaplatit. Dobrý večer, Pepa. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. E, jenom chci pozdravit a říct, jako, že jsem z toho taky opravdu už nechucený z těch lockdownů, co oni vymýšlejí. Já teda naštěstí tím, že mám barák, tak můžu dělat na zahradě. Že? Dneska jsem třeba rýl a stromky zastřihával a že bylo krásně. Takže já to nějakým způsobem dávám, ale ty lidi třeba v těch králikárnách, jo, tam to musí být úplně hrozný. Jo. Tam, když jsou někde takhle naštusovaný, tak ty opravdu litují. No. Ale já se vždycky vzpomenu, tady jednou volala paní a říkala, že když by vyhlásili prostě v televizi, že zítra musí do krámu nebo na poštu jít s kýblem na hlavě, tak prostě ty lidi potkáte druhý den s kýblem na hlavě no, v tom krámě. Takže uh, opravdu to mi je hodně líto, že ty lidé prostě pořád jako sklopějí hlavu dolů. A, Popo, ale ono jim nic jiného nezbývá. Protože když by třeba, já jsem dneska četl, že nachytali eh, měšťáci v Praze nějakého kluka eh, bez roušky, tam, kde tu roušku nebo ten respirátor měl mít a na místě dostal 10 tisíc pokuty a v případě, kdyby se bránil a šlo to do správního řízení, tak dostane 30 tisíc pokuty. A vy si myslíte, že když nařídějí, že, by se, nosil, že se musí nosit ty kýble a kdo to nebude mít, když bude nakoupit a tam musíme všichni, tak zaplatíte 10 tisíc pokuty. Takhle se dělá totalitní moc. Jo? Tím, že ten člověk je totálně zničený finančně. Jasně. S tím proti tomu, proti tomu nic nenaděláte. A teďka je největší sranda, že v opakovaně tam jeden, jeden člověk z toho, toho těch hospodských, jak mají to, já nevím, jak se to teďka jmenuje, to hnutí, pes, že on mm. otevře a že to zaplatí. Když bude mít opakovaně, dostane půl miliony pokuty opakovaně, tak to zničí každýho. Jasný. A takhle, takhle ty lidi donutějí penězma. Donutějí všechno ke všemu. Protože nikdo nemáme tolik peněz, abychom neustále platili takovýhle drakonický pokuty. No je to katastrofa prostě. Je to opravdu šílený. Dostali jsme a... se, Pepo, my jsme se totiž dostali za 31 let do světa Orvelova románu 1984. A ten ještě byl mírnej proti tomu, co tady se nám děje a co na nás chystají. To si musíme uvědomit. A my tady budeme řešit, že budou volit pana Volného. No, přesně tak, to jsem chtěl teď uh, taky říct. Uh, podívejte se, tři roky o něm nebylo vůbec slyšet. Uh, on se tenkrát pokoušel nějaký to jednotní založit, nebo co to měli s tím bojkem. Uh, a teď, uh, jak vyhlásil, že mám předčasné volby, tak se podívejte, ona jednou prostě. On nevyhlásil ne, no. předčasné volby, Pepo. To jsou volby v termínu. Jasně, do parlamentu. do parlamentu. Ne, ne to, to, jsou, to jsou volby tak, jak mají být, ale on je vyhlásil, on je vyhlásil předčasně, jo, protože je vyhlásil brzo, dřív než se s většinou hlásí. Tak, tak, tak to myslím. A od no, no. té doby se pan Volný začal zviditelnovat. No jistě, jo? protože mu na Facebooku no, a tak dále. Ano, no že to je kampaň, on už, jede, on už si jede v té kampani a teď mu to právě jenom nahrává uh, všecko. A uh, říkám, za tři roky o něm nebylo vůbec slyšet. Já jediný, co vidím, tak přibral snad 100 kilo za ty tři, tři roky, hmm. co, co byl v tom parlamentu a jde mu jenom o ty korítka, o ty křesla, o nic jiného. Pepo, víte, co by si měli říct ti lidi? Měli by si, já jsem agnostik, já nejsem věřící, ale Bibli znám, aspoň já jsem si Bibli přečet, starý i nový zákon, abych věděl, o čem je řeč. Mm -hmm. A tam se v jednou tom evangeliu píše, podle činů poznáte je, nikoliv podle slov. A to by měli ty lidi dělat, kteří chtějí volit pana Volného. Ať se podívají, co za tři roky v parlamentu udělal. Nic. Nic. Nula. Přesně. A ještě, jak jste říkal, že vlastně má nejvíc, vytahal nejvíc peněz, jak mají ty, vý, ty výhody, že jo? Ty nějak. Ty ano, poslanci, tak přesně. Tak tak. z toho z nejvíc ze všech těch poslanců. Ze všech, těch, ano, těch, ano. A to no. je jedna věc. A druhá věc, má. Jednu z nejnižších účastí, jenom 60%. No, jo. to je za druhé, že jo. No, ale hlavně, že to. to je. Tak jo, Pepo, hledajte, už se nám Ty tady seří. Hrozně, jo. No. Kejte se. Už Ty nám tady je. zdravíčka, všem jasně, jasný, jasný. jasně, mějte se a hlavně zdraví, na Naskvét. Tak já ještě vám, až to Pepa položí jeden telefon. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady to so klasa Petr. Já jsem se chtěl jenom vyjádřit. Vy jste říkali si, že nevíte, jestli se dá žád žal, žaloba na vládu. A asi já ji dát nemůžu, já jsem podal dneska trestní oznámení na vládu. Tak to já, trestní oznámení se dá na vládu dát, ano. Trestní oznámení, ano, protože to se může dát na každého. Já jsem nevěděl, jestli žaloba taky, víte? No já jenom, že, jenom kdyby někdo, takže jako se dá podat trestní oznámení na vládu, dneska jsem ho podal a kdyby ho někdo chtěl podat, já ho i zveřejním, na stránkách příznivců Svobodného rádia na Facebooku, tak já jenom z tomu jsem... Tak pane, tak stoklaso, to po, po, pane Stoklaso, pane pošlete mi to do mailu na, na, adresu Studia Beta. Dobře, já vám to pošlu do mailu. Jo, děkuju. Já ho to potom, potom, přečtu v nějakém pořadu. Dobře, je to zpracovaný právníkem a není to přímo teď úplně na ty poslední opatření, ale na tím před tým, jo. Na, no, no, to je to tež, ano. Dobře, tak děkuju. Děkuju. Mějte se hezky, na, schl, je, na skle. Se, pán, bát, mám rád. Děkuji, <laughs> na, skle. na skle. Ano, takže trestní oznámení se podat může na každýho, to je pravda. Tak já se ještě, ještě jedno, jedno sms vemu a musím končit. A, vážený pane Kapale, můj názor je ten, že pan Babiš s panem Okamorou to dohromady nedají. A to z jednoho prostého důvodu. Pan Babiš se ho bojí, je to pro něj velký soupeř. On potřebuje nějakého šaška, jako je hamáček nebo fiala, který se klepe na korito. Posluchač Zděnek. Pane Zděnku, pokud by na to, na to ten šašek uh, fiala se z PSODS kývnul, no tak samozřejmě by ho bral raději. Jenomže ten se na to klepe taky. Ale tady je problém, jestli uh, by dali dohromady 101. Já jsem přesvědčen o tom, že ty volby budou zase cinknutý. Podle výsledku minulých voleb, tak vám informace o tom, samozřejmě, že mi to nikdo nedá písemně, jo, ale dostal jsem to od lidí, kteří do toho viděli, že Okamorovi záměrně sebrali hlasy a pře přešoupli a rozdělili je do topky a stan lidovcům. Já, budu, já věřím, že ty volby budou cinknutý taky. Pokud by Tomio dostal 15, 16, 18 hlasů SPD, tak oni mu nemůžou sebrat 5, 6, 7 Věci ano. Tak by to stačilo. A bude se jednat o tom, jinak na to, aby vyhrál volby, to, to by nepřipustili, to, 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 ne. A ani ho lidi nevolej, protože podívejte se, jak lidi teď jenom pro všude vystupuje a je, je každý den na, na, Facebooku, tak jak mu lidi l, v podstatě skáčou na leb, jo? Člověku, který nic nedělá. Nikdy nic neudělal. Takže já jsem přesvědčený o tom, že pokud by... Tak myslím si, že Babiš vyhraje volby. Nevyhraje to s 30%, ale vyhraje ty volby. A je to je to paradox, ale já bych si přál, aby vyhrál volby. Protože já nechci, aby tam byli piráti. A nechci, aby tam byla ODS. -ka. Nechci, aby tam byl TOP 09. Stan, to už reči toho babiše. On taky není žádný lumen, je to taky hajzl. Ale není tak nebezpečné jako ty piráti. Protože ty jsou nenažraný. Podívejte se, co udělali s Prahou. Víte o tom, kolik má pirátský hřib, satan, pirá, primátor Prahy, 30 placených poradců, všechno kamarádi. A to bylo na mainstreamu, prosím. A hádaj se tam mezi sebou v, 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 v jak psy v okosti. Proto by mě bylo milejší, kdyby vyhrál Babiš volby, kdyby se tam dostali i komunisti, a jsou, jaký jsou a SPD, aby mělo aspoň 15-16% a dali dohromady 101, aby se ti piráti a tyhle ti zrádci nedostali k moci. Protože jestli se dostanou, tak nám pomáhej Bůh a svatý Václav. Nikdo jiný nám už nepomůže, půjdeme do hajzlu. To vám říkám úplně odpovědně. Tak, vážení přátelé, já se musím omluvit všem, na, které jsem nedostal, na které se nedostalo s těmi sms protože jich bylo strašně moc. Ani se nedostal na všechny volající. Takže já se s vámi pro dnešek kloučím, přeju vám přese všechno, co nás čeká špatného, co špatného prožíváme, ať už se jedná s tou pitomou vládou, anebo hlavně tedy, hlavně tedy ČSSD, to je největší žába na pramení, to, to je strašlivá strana nejhorší strana, která existuje, tak ta je horší než piráti. A já vám řeknu proč, protože oni mají v sobě napsáno, že jsou sociální. A sociální je lidská. jako Pro lidi. A oni jsou proti lidem. To jsou piráti, ty jsou proti, proti lidem, ty jsou na prachy, vždycky byli a jinak se nechovají. Ale socani se spronevěřili takovým způsobem, Až to hezky není. Tak to je ode mě všechno. Přeju vám dobrou noc. A teď si pustíme tu nádhernou písničku od Michala Tučního.